Ahoj, tady Šaša. Teď si řekneme, proč Viktor Hoffman odešel z ordinace. Odešel kvůli tomu, že měl jiný job. Chtěl hrát prostě v něčem jiném. Já nevím, v čem hrál, ale v jednom rozhovoru na Nova Plus říkal, že musel odejít kvůli prostě nějakému seriálu novému. A on odešel. Jinak než začal v ordinace, tak dělal ještě v hospodě. No, dělal hodně pohádka. Třeba Brnčová koruna, tam taky hrál. No a pak mezi to nějak hrál tu Orange a tam odhrál pár dílů. 400 dílů tam nějak odehrál. 400 od 200 nějak tam byl. No a Běla ho velmi měla ráda. A v díle nějak kolem 9 řekla Běla, jí přišel dopis, že vidně, že zemřel. Všechno to hodně položilo, no. A on odešel kvůli tomu, že byl hodně nemocný, ten Hoffman. Měl takovou prostě Alzheimer a on pak zapomínal jména. A z holí bojoval i na Jindřicha, pak schodil i talíře, málem zabil toho Čendu. No, takže on se bál, že oblíží jednou Běle, no. A nechtěl, aby se trápila. Tak, zdar u dalšího videa.